Milí přátelé, sestry, bratři, vítám vás u dnešního biblického okénka na téma světlo. Žehnám vám, abyste byli zdraví, aby se vám dobře dařilo ve všem, aby Boží slovo pronikalo a prozařovalo do vašeho nitra, do vašeho srdce a dávalo vám radost, sílu i světlo života. Zamysleme se nad tím, co je to vlastně světlo. Víme, že je to naše životní potřeba. Bez něho by život vůbec nebyl možný. Světlo je veliký boží dar, díky němuž můžeme vidět, vnímat nějaké obrazy, tvary, vzdálenosti. Díky němuž můžeme žít, pracovat, žasnout nad krásou, kterou vidíme. Z fyzikálního pohledu dnes víme, že světlo je jednak elektromagnetické vlnění v určitém vlnovém spektru a také je jako tok částic fotonů, které dopadají jako obraz někam na nějakou plochu. A to světlo se chová tedy jako vlnění i jako částicový tok. Má vždycky zdroj energie, z něhož vychází. A rychlost světla je neuvěřitelná. 300 000 km za sekundu. To světlo vnímáme díky našemu oku a pokud se podíváme na lidské oko, tak je to vlastně úžasný promyšlený projekt, konstrukce, která přesahuje naše současné znalosti optiky, fyziky a elektroniky. V oku dochází k tomu, že se ten náš svět zobrazí na sítnici a ten obraz se převádí na elektronickou formu a je přenášen do mozku. A tam s tím obrazem pracujeme. Pojďme ale do písma. Podívejme se na to z pohledu Božího slova. Bůh je v Bibli ztotožňován se světlem. U apoštola Jana čteme, Bůh je světlo a není v něm žádné tmy. Bůh sám je zdroj světla. To vidíme i na počátku, kdy Bůh stvořil nebe a zemi a pak rozsvítil. Řekl, buď světlo. A bylo světlo. To světlo vyšlo z Boha, z jeho slova. To světlo svítí ve tmě a tma je nepohltila. A vlastně Bůh tvoří, prozařuje všechno tou svojí přítomností. A i do budoucna máme zaslíbeno, že Bůh bude naším světlem. Bůh bude jejich světlem. Bůh bude světlem svému lidu. To je ve Zjevení 22. Bůh dává lidem světlo, nejen to fyzické, ale také duchovní. Chce, abychom měli porozumění pro tu svoji existenci a smysl života tady na té zemi. Krásně to vystihl žalmista David. Říká, ty mi rozsvěcuješ světlo, Hospodine. Můj Bůh září do mých temnot. V žalmu 18. Je to pronikání toho božího duchovního jasu do naší mysli, do našeho života. V evangeliu Janově v první kapitole se mluví o slovu, které bylo na počátku, slovu s velkým S, a skrze toto slovo přichází život. Skrze toto slovo je vše stvořeno.
i to světlo a ten život byl světlo lidí. Je to propojené život a světlo. A taky zmínka v 9. verši té první kapitoly Jana. Bylo to pravé světlo, které osvěcuje každého člověka. To přicházelo do světa. V jiném překladu přicházejícího na svět. Vlastně jsme tím světlem konfrontováni při narození na tento svět. Zajímavý postřeh je také v tom, kdy Ježíš říká, co je soud. Podle toho se dá soudit, na čí straně jsme. Soud je v tom, že světlo přišlo na svět, tím myslel Ježíš sebe, svůj příchod, ale lidé si více zamilovali tmu než světlo, protože jejich skutky byly zlé. Takže se dá rozhodnout, posoudit, co víc milujeme, co nás víc přitahuje. Světlo nebo tma. Pojďme se podívat na vztah Božího syna a světla. Ježíš říká, já jsem světlo světa. Kdo mě následuje, nebude chodit ve tmě, ale bude mít světlo života. Jestliže jeho otec je světlem, tedy i syn je světlem, má stejné charakteristiky. A záměr je, abychom i my poznali Boží lásku, Boží světlo, aby nás prozařovala a tohleto Ježíš přinesl na tuto zem. A říká, dokud máte světlo, věřte ve světlo, abyste se stali syny světla. Čili Ježíšův záměr je, aby nejenom posvítil do ty naší temnoty, ale aby z nás učinil syny světla, abychom i my se stali následovníky. Přišel jsem na svět jako světlo, aby nikdo, kdo ve mě věří, nezůstal ve tmě. Ježíšův záměr bylo vyvést lidi ze tmy do světla, do života. Nepřišel je odsoudit, ale přišel je zachránit. Zajímavý příběh pro ilustraci je příběh Saula, který Ježíše pronásledoval, který pronásledoval jeho stoupence a možná i na základě modliteb Ježíš tohoto horlivého milovníka židovských tradic zastavil. A zastavil ho právě tím, že na něho sestoupilo světlo, náhle ho obklopilo silné světlo, takže oslepl, přestal vidět a slyšel jenom hlas Saule, Saule, proč mě pronásleduješ? A víme, že Saul přijal Ježíše Krista jako pána, protože pochopil, že to je Bůh, že nevědomky se stavil proti božímu plánu záchrany. A pak se stal jeho stoupencem a vlastně nositelem světla evangelia mezi pohanské národy. To souvisí i s tím, jak Ježíš vkládal do svých učedníků ten svůj plán a mluvil k ním slovo a vlastně z nich vychoval svoje následovníky a říkal jim, vy jste světlo světa. Nemůže zůstat skryto město ležící nahoře, tak ať svítí vaše světlo před lidmi, aby viděli vaše dobré skutky a vzdali slávu vašemu Otci v nebesích. Je to slovo, které ty učedníky zmocňuje, které je připravuje k tomu jejich poslání. Ježíš sám se do nich vložil, Ježíš sám jim umožňuje to, aby mohli splnit tenhle úkol. A umožňuje to také nám.
Je to Boží plán, abychom i my byli těmi, kdo nesou světlo evangelia. Ježíš v nás zapaluje horlivost pro Boží království. A co má svítit, co je tím světlem? Jsou to naše dobré skutky. To, co děláme na základě své víry v Krista Ježíše. Patříme-li Kristu, tak to platí i pro nás. Jsme světlo světa. A Ježíš, který září v nás, je světlem a nadějí pro tento svět. Chce skrze nás konat věci, skutky, víry a lásky pro naše bližní. A tak jako ti karafiátoví broučci, máme svítit lidem na cestu. Milí přátelé, dostali jsme se k závěru a můžeme vyjádřit v modlitbě svoji vděčnost za to, co nám Bůh dává, za světlo, které máme pro náš život. Pojďme se modlit. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za to, že ty jsi světlem tohoto světa, že jsi přišel prozářit naši temnotu, že jsi přišel, aby jsi zachránil lidi ze tmy. Díky, že jsi vyvedl i mě, děkujeme ti za tvoji lásku a za to, že jsi pro nás připravil nebeské příbytky, kde Bůh bude naším světlem. Prosíme tě, dej, aby skrze náš život prozařovala tvoje přítomnost, aby byly vidět i praktické skutky, abychom dokázali potlačit svůj egoismus a sobectví a nechali zářit tebe v tom, aby jsme byli pozorní k lidem, abychom jim přinášeli porozumění a laskavost v běžných kontaktech. Děkujeme ti, že ty miluješ lidi skrze nás a chceš tohle světlo šířit i v našem národě. Amen. Tak milí přátelé, děkuji vám za pozornost a budu se těšit někdy příště u Božího slova. Pán s vámi.